Je tomu skoro rok, co jsem se rozhodl začít dělat gymnastiku. A bylo to něco, na co jsem se poměrně těšil. Řekl jsem si, co by člověk tak po 30 mohl zkusit, co by nebylo úplně nejjednodušší. A natočil jsem tak o tom prvních 30 dní, o jedněch z 30 dní, o tom, jaký to je, když se člověk po 30 snaží naučit něco jako gymnastiku. No. Po nějakých reakcích a komentářích a diskuzích s mými přáteli jsem se rozhodl udělat sezónu 2, tentokrát v češtině. Takže doufám, že si to užijete, doufám, že zalajkujete, když se vám to bude líbit. Necháte komentáře dole v komentářové sekci. To je všechno. Jdem na to. Vypadá to na první opravdický slunný letní den. Je teplo, je slunce, je to paráda. Člověk by si chtěl až vystřihnout nějakou tu stojku někde v parku. Dneska je speciální den, protože je to motivační den z hlediska gymnastického. Jdu se totiž podívat na Cirque du Soleil, neboli Cirque du Soleil. Takže se na to hrozně těším. Uvidíme, co z toho bude a třeba přijde nějaká motivace. Bude pecka. To bylo prostě, se to úplně vedle, to bylo úplně neuvěřitelný. Člověk, když to zkouší a vidí to pak, jak oni to udělají, aby to vypadalo jakože nic, úplná jednoduchost, easy peasy, my se tady protáhneme, proskáčeme. No, jsem z toho úplně vedel, bylo to fantastický, všem to doporučuju. Hashtag Varekai, nebo asi kterýkoliv představení Cirque du Soleil. Neuvěřitelný a no, to je prostě to... Člověk má z toho takový úplně pocit... Tomu se teď prostě nedá odolat. Tak zas příště.